Dobrý den. Ráda bych vás pozvala, abyste navštívili webové stránky Můj jazyk. Stránky Můj jazyk mi pomáhají, abych si vyhledala informace v mém oboru, a to je kultura. Především literatura, divadlo a film. V současné době například připravuji divadelní představení zde v Sydney, představení českého dramatika Pavla Kohouta Kyanid o páté, a stránky Můj jazyk mi umožňují, abych získala veškeré informace o tomto významném českém současném dramatikovi. Používání stránek Můj jazyk je nesmírně jednoduché, stačí jen klik a informace je vaše. Řekněte o těchto stránkách, stránky Můj jazyk, vašim přátelům a členům rodiny. Jistě je budou zajímat. Děkujeme za návštěvu. Na viděnou.